prezentační obrazový materiál busketeringové firmy Fidoservice Pardubice, který se vám dostává do rukou, vás provede zájezdy ze Stévardy pro cestovní kanceláře Tušla Brno, Poznání Pardubice, Travel Club ČSAD Tišnov a Periskop Skandinávia Brno. Materiál je hlavně zaměřen na stravování a servis na těchto zájezdech. Prvním zájezdem bylo lyžování v Rakousku, kde klienti ještě na jaře využívají dostatečnou sněhovou nadělku na ledovci. A po celodenním lyžování osvěží klienty točené pivo u autobusu před odjezdem na ubytování či domů nebo grilované maso od našeho stévarda. A už jedeme se školou za krásami Francie, Anglie a Irska. Podle stanoveného programu zájezdu se podává klientům strava buď za jízdy v autobuse, na stanovišti u autobusu nebo u ubytovacího zařízení. Na poznávacím zájezdu je potřeba hospodařit s časem a proto se využívají přejezdy k podávání snídaně a večeře. Po náročné prohlídce Paříže dětem v autobuse Čína velice chutná. Bílými daverskými útesy nás vítá Anglie. Bramborová kaše s uzeným a okurkou je oblíbeným jídlem pro děti. Náš stévard přivídají stravy v průběhu dne. Takto jsme dětem připravili piknik v přírodě. A už jsme v Irsku a jdeme nasát atmosféru irské hospůdky, kde se točí světoznámá značka piva Guinness. A závěrečná večeře v autobuse po celodenní prohlídce Londýna před cestou do České republiky. A nyní se vydáváme za nejkrásnějšími parky Norska.
radnice v Oslu postavená z 1 milionu cihel. Vyhlídka ze známého místa nad Oslem, lyžařského můstku Holmenkollen na Oslofjord. První večeře v kempu za Oslem. Masová směs po srbsku s rýží s točeným pivem Gambrimus. Prostřené stoly čekají již na strávníky. Nepostradatelné trajekty při cestě přes norské fjordy. Steward se po celou dobu zájezdu stará o své klienty. Nejenom o stravu, ale také o pití. Každý si v autobuse může objednat z alkoholických i nealkoholických nápojů, včetně teplých. Hovězí gulášek s knedlíkem už čeká na účastníky zájezdu v nádherném zákoutí u vodopádů. Závěrečná večeře po dlouhém přejezdu Norska ve Švédsku před cestou domů. Už zase jedeme do Norska, tentokrát to jsou ale norské fjordy. Jedna z nejznámějších atrakcí Norska je vodopád 7 sester. Mezitím, co klienti podnikají pěší túru k ledovcovému splazu, připravuje Steward zájezdu v malebném středisku Briksdalen večeři. Při návratu z výletu ji stewardka obsluhuje první navrátilce nápoji před výdejem večeře. Každý dostane, kolik sní. Naším zájmem je, aby jídla byla chutná a bylo ho dost. Kulturu stolování lze zajistit i v přírodě, kde chutná nejlépe. Před odjezdem za dalšími krásami Norska se posilníme snídaní. Město Bergen, které jsme také navštívili, je jedno z nejdeštivějších na světě, ale to nám náladu na zájezdu nekazí. Po deštivé dni se už na ubytování připravuje vydatná večeře, a to i za přispění našeho průvodce. Probudili jsme se do slunečného rána, kde nás nejdříve čeká snídaně připravená naším stewardem a potom velice vzrušující jízda cestou trolů.
se musí vidět, ale pozor na výšku. Je zajímavé, že v hlavním městě Norska hrají na ulici také indiáni, ale nemá to chybu. Plavbou na lodi po Oslofjordu při celodenní prohlídce hlavního města Norska nám pořádně vyhládlo. Zde vidíte zázemí a práci našich stevardů při servírování pokrmů za jízdy v autobuse. Konzumace jídel je stejná jako na palubě letadla i s příslušnými stolky. Po vydatné večeři naše stevardka zase vše uklidí, aby klienti měli na svých místech čisto. Stevardi se loučí s Norskem na mostě, který tvoří hranici se Švédskem. Příprava na sportovní zájezd, kde bychom se bez kol neobešli. Čeká nás na dalším zájezdě cyklostezka v Alpách. A už jsme tady. V kempu spíme ve stanech, ale také snídáme, večeříme a bavíme se. Grilované kuřátko je již připraveno pro sportovce po první náročné etapě na kolech. V průběhu dne je pro cyklisty připravená občerstvovací stanice, kde se podává točené a studené české pivo a ostatní nápoje. Smažený vepřový řízek v kempu po dojezdu do cíle další etapy nám určitě přijde k chuti. I řidič zájezdu v naší přírodní kuchyni naslouchá výkladu průvodce k dalšímu dni cyklostezky. Samo